No, povídej. Takže Zuzko, chci ti hrozně moc poděkovat za tvý úžasnou nominaci. Právě jsem rozpověděl s kámoškou a mám s sebou to pivo a doufám, že to do 19:00 stihnu. Každopádně, než to do sebe vleju, tak jenom chci vzkázat, že další osudka, který nominuju, je přesně ta, která teďka drží ten telefon. Já tě zabiju. Natáčí mě. A budeme asi pravděpodobně dávat první pomoc. Dále Gabrielu Sofiu Hashtagovou. No a v poslední řadě asi předpokládám, že to chtělo nějakého chlapa, tak nevím jestli Láďu Edera či Romana. Dáme Láďu Edera. Takže na zdraví. No jo, hlavně to tam. Ty vole, jak to do ní padá, prej, že to nevypije. Aha. Aha. A blížíme se do cílové rovinky. Pojď, hezky pěkně. Končím, jo? No, čau.